Čekněvky, vítám vás u dalšího svého videa a dneska si natočíme, je to točím ten samý den, co jsem si založila kanál, určitě už jste viděli můj challenge a jestli ne, tak jmenuje se to úplně stejně, jenomže se to jmenuje challenge pití vody, a je to jakože, abych vypila co nejvíc vody z kelímku, ale já jsem ji minule neudělala, nevypila jsem co nejvíc vody z kelímku, ne co nejvíc kelímků z vody, ale tak jsem se rozhodla, že vám teda natočím, omlouvám se, uslyšíte zvuky z televize, a na televizi a že to takhle kýve, tak se omlouvám, nikam jsem zašel čas stojánek. Nevím kam. Tak já vás na takhle položím, snad to nevidí, jen na chviličku. Pro vás to doufám byla chvilička. Pro mě to bylo asi 20 vteřin a už jsem se připravovala. Tak já nevím, jak vás dá, to by se prostě... Ahoj, doufám, že na mě vidíte, určitě jo. Koukám tady teďko do kamery, takže jak jsem říkala, mám vodu a můžu se pustit do toho. 3, 2, 1, teď. Více informací o zvlášť brutální vraždě, která se naprosto vymyká běžně známým případům, uvidíte ve večerních zprávách. Startují 19 hodin a 25 minut, tak si je rozhodně nenechte ujít. Matěj Rychlý, Prima TV. 12 let bez pití nebo pořádné koupele. Řeč je o muži z amerického Bostonu, který hygienu řeší po svém. Chemický inženýr použil vytvořené kyse biofilm z bakterií, které jeho tělo chrání a rozkládají částečky potu. Na nápad vědec přišel pozorováním koně, válejícího se v prachu. Od té doby se nemel a světe div se, podle okolí už vůbec nepáchne a je naprosto zdravý. Sprej z bakterií dokonce už dokázal i zpeněžit. Svůj vynález nabídl firmám na výrobu kosmetiky. Tak jsem si učila to, co mi ukáplo. Strašně se omlouvám, že jsem se ukyrkla, nemohla jsem za to, pardon. A jak vidíte, tak člověk se mi tentokrát povedla, to jsem jakože se omlouvala, tak to znám nevadí, prostě challenge máme splněnou. Kdybyste toto video, pokud by se vám líbilo, dejte like, pokud až tak moc dejte odběr, pokud se vám video samozřejmě nelíbilo, můžete dát dislike, ale myslím, že to úplně není potřeba dát dislike, stačí, když třeba nedáte like nebo nedáte odběr, ale myslím, že dislike je zbytečný. Jinak nic, pokud byste chtěli říct tohle video kamšům, tak určitě si najdete v popisku videa, o čem to je, jak se to jmenuje, a kdybyste někdy neuměli číst, tak je to o tom, že prostě pijete vodu z kelímku a vypijete ji co nejvíc. Nejlépe máte splněnou challenge pouze, když kelímek vypijete. A jmenuje se to, myslím, že to nazvu challenge. Jo, a omlouvám se, já neumím psát challenge, chalenk, nebo jak se to píše, nevím to. Takže já tam budu mít napsáno challenge, jakože normálně takhle, jak to říkám, challenge 2. Asi všechno. Challenge 2, pití vody. Jako ty, vypít co nejvíc. Tak, ahoj, já se s vámi loučím, samozřejmě loučí se s vámi Maria Čusák!